Takže ahoj lidi, já vás vítám u nového videa. A toto video bude vlastně první video v roce 2017 a omlouvám se, že to je takhle pozdě, ale já jsem byla nemocná, takže jsem neměla čas natáčet, takže se vám vážně moc omlouvám. Čekejte. A chci vám jenom říct, že tady za to mě asi zhejtujete, ale prostě jak bylo to info, kdy vlastně jsem říkala, že budu natáčet sérii Království bez konce, tak prosím vás, nezhejtujte mě, ale já nemám takový vůbec čas. Chci natáčet úplně jiný videa, vydávat jiný videa. Prostě tak, chci toho natáčet hodně, třeba ještě jsem ani nenatočila, co jsem dostala k Vánocům druhý díl, a což mě mrzí teda, protože jsem to měla natočit, ale vidíte, že opravdu nemám jakoby ani čas, a když kdybych do toho měla, neříkám, že tu sérii nebudu točit nikdy, určitě, někdy ji možná natočím, ale jinak prostě fakt nevím, ale někdy možná natočím tu sérii, neříkám, že ne, ale prostě dokud nebudu mít čas, tak třeba o víkendu můžu natáčet, ale já jsem ještě trošku nemocná, takže můžu natáčet. Jako ještě nemůžu, tady to je ale důležitý, a kdybych to natočila až 30. nový video po novém roce, tak by to bylo vážně jako špatné. No a já nevím, prostě toho je vážně hodně. Určitě budu i natáčet, co jsem dostala za vysvědčení. Jako žen, protože každý určitě dostane něco za vysvědčení. A ještě jedna holka mi do komentáře psala. Omlouvám se, nevím, jak se jmenuješ. Já tady se tak podívám, ale jestli budeš chtít, můžeš se připomenout do komentáře. Jedna holka se ptala, jestli vyměňuji LPF. A já jenom když mám nějakého dvakrát, ale nevyměňuji s někým, koho neznám, buď kamarádkama. A tebe bohužel neznám jako. Takže asi nevyměňuji LPS takhle jako to. Takže ti to jenom tak říkám, aby se mě neptala znova, jo? A takže se když tak připomeň v komentáři, a to je pro dnešní video všechno. Já se s vámi loučím a ahoj u dalšího videa.